Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu, tadyhle ze Stationers. Dneska koukneme ještě na vylepšení toho, uh, toho kondenzačního procesu a ještě se chvíli budeme věnovat IC čipům. Takže doufám, že vás to stále ještě baví. Pokud jo, tak mi můžete dát vědět třeba lajkem. A no, uvidíme, co dneska uděláme, co dneska neuděláme, co si vysvětlíme. A hlavně, co budeme dělat příště. Takže pojďme na to. Než se ještě úplně pustíme do toho, co jsem chtěl dělat, tak jenom pár jako detailů. Jo. Jedna věc je, že jsem začal pěstovat tady obilí. Jo, tak dokonce vidíte, že můžu sklidit semínka. Je to proto, že vlastně jako pečená brambora, ne, že by to bylo špatné jídlo, jenom teda má ten problém, že se prostě kazí. Jo, že prostě vydrží maximálně něco jako dvě hodiny. Což ono, když potom hodně spíte v tom slípru, tak jako je vám na když se vám všechno jídlo skazí. E, co jsem teda udělal, tak jsem začal pěstovat obilí. Jo. Potom obilí, když si vyrobíte tenhle ten reagent procesor, tak do toho můžete obilí naházet a vytvoří vám to mouku, jo, což bychom si mohli klidněji ukázat. Jo, tady mám něco, jako, já nevím, tři obilí, tak dvě sklidíme. Taky můžeme teoreticky sklidit. Jo, když to vlastně hodíme do toho procesoru tady skrz tohleto jo, a zapneme ho, tak vidíte, že to vlastně udělá mouku. Jo, ono teda, kdo vymýšlel tyhle ty dvířka, zasloužil by naliskat, ale v pohodě. Z, jedno, z jednoho obilí vytvoříte 5 gramů mouky, jo, takže já si mouku pak tady můžu takhle skladovat. Když bychom měli 50 gramů mouky, jo, což znamená z 10 kousků obilí, tak to můžeme hodit do mikrovlnky a udělá nám to jednu cereální tyčinku. Cereální tyčinka oproti bramboře má no, hned několik výhod. Jo, když se podíváme po potato, E. Eh. Na bramboru, tak ona má 40 nasycení a je to OK kvalita jídla. Jo, když se, když tam dáme tu tyčinku, tak ona má 45 nasycení, což není až za stolik víc, jo, jenom opět ale má dobrou kvalitu, což znamená, že potom se můžete napít do 125% a nejenom do 100%. samozřejmě jsou tady jídla, které mají potom výbornou kvalitu, kdy vám to dává ještě víc. Jestli se nepletu, tak je to něco jako například jako čokoládový dort. Myslím, že ten, má, ten je best. To je plus 75. Ten má teda, pravda, jako 300 nasycení a ještě vám dává nějaký bonus k náladě. Samozřejmě problém je, že abyste upekli dort, tak to potřebujete jako strašně moc. Jo. Takže to není úplně ono. Myslím, si, že něco takového rozumného je, myslím, hranolky. Jo, hranolky mají best, mají 80 nasycení, zase jako kazí se, jo. takže je potřeba si ideálně asi udělat ledničku. A víceméně vám na to stačí ta samá brambora, jako na tu pečenou bramboru, plus nějaký sojový olej. Jo, což on sojový olej taky není až až takový problém. Jo, vyrábí se vlastně ze sojových bobů tady v Reagnant procesoru. Jediný co, tak trošku problém je, že sojový boby, aby rostly, tak potřebují nejenom oxid uhličitý, ale i dusík na to bacha. Jo, takže když bychom vlastně chtěli, tak bychom potřebovali někde farmit nějaký dusík. Jo, ale ve výsledku by to taky asi nebyl až až takový problém si dělat ty hranolky a na tom nějak jako přežívat. Jo, no, jo. No, druhou věc jsem trošku obchodoval. Ono teda první věc, co to má za následek, je, že mám jedno euro. <laughs> Druhá věc je, že tady mám nějaký materiály, takže já je nechám vyházet ven. Zároveň, co, tak jsem si tady udělal nějaký skříně, to mám trošku jako rozstříděný. Jo, takže tady děláme nějak takhle jako pořádek. Mám teď aktuálně strašně moc, strašně moc mědi. Jo, takže Vidíte, že mědi mám tady opravdu, opravdu hodně. Tady to chci nastakovat, jo, nějaký nikl. To je teda zrovna materiál, který úplně jako aktuálně nepotřebujem. Jo, něco málo železa jsem sehnal. Jo, plus tady ještě kousek, kousek zlata. Jo, takže tohle, tohle se mi podařilo vlastně nějak tak vytradovat. Vždycky to byla taková ta nespracovaná ruda. Kterou jsem odstředil a mám tady v podstatě dvě skříně na materiály. Tady jsem si udělal teda poličku pro semínka, jo, plus mám tady cartridge. To jsme si myslím neukazovali v této sérii, ale ve všech ostatních myslím. Jo. Je tady prostě cartridge jménem Plant Analyzer, jo, která slouží k tomu, že se podíváte na rostlinky a vlastně vidíte, jak kvalitně rostou, jo, respektive co mají vlastně za problém. Jo, tohle vypadá, že je v pohodě. Brambora dokonce jako roste na 140%. Jo, tato dokonce na 150%. Jo, zrovna těm bramborám se daří, ale jinak, jako, jinak jako, i obilí je víceméně v pohodě. To obilí by možná trošku chtělo upravit ten cyklus jako světla. Jo. to potom bychom mohli jako udělat líp aby vlastně jsme nastavovali přímo čas, kolik chceme světlat my Jo, zase přes nějaký IC chip, ale teď na to, teď na to kašleme. Tak, zrovna se vyplo. Jo, tady potom klasický skřín zůstala, mám v tom nějaký ty materiály, desky a tak dál. No, eh, druhá změna co? Jo, tak když vylezeme ven, tak vlastně doházel jsem ocelový framey ze spodu základny, což není až jas tak podstatný, Jo, můžete vidět, že on ten ocelový frame vypadá trošku jinak než ten železný, jako je podobně šedej, jo, jenom má ten kříž uprostřed trošku jiný než ten železný. ono je to proto, že jsem potřeboval nějaký framey, protože vidíte, že tady něco přibylo. A přidal jsem sem vlastně, abych měl 10 těch radiátorů. Jo, aktuálně, když se podíváme, tak vlastně ten radiátor jeden chladí 45 joulů, Jo, krát 10 máme 450 joulů chladícího výkonu. Jo, tenhle ten malý tady 5 joulů počítat asi nebudu. To nemá až zas takový význam. E, díky čemuž vlastně ta, no, to skapalnění jde trošku rychlejc. Takže už máme úžasných 25 litrů kapalného volatilu. Jo, dobře, 24,9. No, 24 tak. Jo, tady je teda ještě 5 litrů v té trubce, jo, takže ono jako reálně máme 30 litrů jako stejně budeme potřebovat litrů 500, jo, takže i tak, byť teď to jede něco jako 8 litrů za hodinu, jo, když jsem to plus minus měřil, jo, tak pořád je to, no, pořád potřebujeme jako 500 litrů, takže pořád je to třeba jako 60 hodin čekání, jo, něco takového, což no, jako je to trošku lepší, ale pořád nic moc. Jo, takže mě potom, jako, nebo zkoušel jsem, jak tohle ještě vylepšit, jde to vylepšit tak, že se ještě udělá takový mezičlánek, že vlastně um, ta kondenzační komora je napojena na klimatizaci a teprve klimatizace je napojena na ty, na ty chladiče. Jo, funguje to potom tak, že ta klimatizace vlastně, kdyby aktivně cucá to teplo, předává ho do té trubky v těch chladičích jo, a ono potom ten plyn, který je tady, jo, aktuálně má minus 152 stupňů, a on má potom třeba jenom minus 140, protože ta klimatizace ho ohřívá. Je to, ta, je to výhoda v tom, že potom to množství vyzářeného tepla je prostě větší, jo, takže jako dokážete to uchladit víc. Nevýhoda je, že ta klimatizace si vezme třeba jako 400 W, jo, což pro nás znamená přistavět ještě dva solární panely, abychom to pokryli. Plus teda co, tak tím, že my se vlastně snažíme chladit strašně nízké teploty, tak ta klimatizace je strašně neefektivní. Takže kdyby tohle omezení nebylo, že ta efektivita vlastně záleží na tom, na jaké teploty se snažíte chladit, ať už teda na příliš nízký nebo příliš vysoký, jo? samozřejmě nejlepší efektivitu to má někde kolem prostě řekněme 20 stupňů nebo v tomhle rozmezí kolem nuly, tak by to asi jako uchladilo mnohem líp. Jo? Ono potom, co, co, tak z nějakých 8 litrů za hodinu. Jsem se dostal přibližně na 15 litrů za hodinu, jo, což je zhruba dvojnásobek. Takže dobrý, nemusíme čekat 60 hodin, ale jenom 30. Jo, pořád nic moc. Nicméně, tohle dneska asi dělat nebudeme, respektive ono by to chtělo. Já jsem tady nějak ve výsledku namáčkl tu klimatizaci. Jo, bylo potřeba přesunout tu nádržku, tohle trošku předělat, trubky přetát, s kabelama asi pohrát. Ale dneska to asi dělat nebudeme. Respektive nejdřív vyřešíme ty soláry, jo, a ty vlastně vyřešíme tak, že uh, jedna věc, že si půjdeme udělat nějakou, no i když možná nebude potřeba, ale chtěl jsem si udělat nějakou měď, uh, vyřešíme to vlastně tak, že tady si hodíme IC čip jo, a abychom byli schopni ten IC chip naprogramovat, tak vlastně budeme muset přepojit tadyhle počítač, jo, což bude jednoduchá věc, jo, kdy vlastně počítač jenom tím datovým portem potom zapojíme do té sítě s tím IC čipem. Jo, samozřejmě budeme potřebovat vytáhnout desku a vyměnit za IC editor. Jo, a teď teda víte, že to háže chybu, protože tam není nic zapojený, co by podporovalo ICčka. A hlavně co, tak si to všechno budeme muset vyrobit Jo, to jsme ve výsledku jako dělali už minule. Takže já to zase nějak v rychlosti, v rychlosti zhrnu a přeskáču. Vím, co z těchto materiálů. Myslím, že ještě solder budem potřebovat. Možná železo, který mám někde tady. Jo, případně můžeme nějaký materiály zase vypálit. Jo. To taky není až zase takový problém. Jo, takže v rychlosti, co budem potřebovat? No, určitě budem potřebovat IC čip budeme potřebovat IC housing, do kterého ten čip umístíme. Tak, budeme potřebovat ty dva soláry, protože chceme přidat dva solární panely. Tak, a když máme dva soláry, že by to tam mohlo přestat vyrábět, tak ještě to bude chtít nějaký kabely. Těch uděláme, já nevím, žádný nemám, tak jich můžeme udělat takových 20, to by mohlo být. Tak když máme 20 kabelů, tak úplně poslední věc, co budeme potřebovat, doufám, že jsem na nic nezapomněl. Tak od tady asi vezmeme nějaký skla a ty soláry můžeme dodělat. A snad máme všechno. Tak můžeme jít ven. Tak úplně jako první co, tak umístíme ty soláry, to je asi to nejjednodušší. Jo, prostě jeden nahoru, jeden zase dolů, ať to máme takhle pěkně e, symetrický, ať teda přes den, respektive jako den beru, když slunce je nahoře, a noc, když je slunce důle, tak ať takhle přes den e, i přes noc máme stejné množství energie. E, kabely samozřejmě připojíme, tady vidíte, že jsem si schválně vždycky nechával téčka. Jo, abych mohl to udělat prostě jenom takhle a dát sem tři rovný kousky jo, teď vidíte, že ty soláry vlastně začnou se natáčet zase jsou otočený o 90 stupňů jo, oproti těmhle těm. ale mě to ve výsledku nevadí protože chvilku pojedeme z baterky jo, protože co udělám tak vlastně celý tohleto celý tohleto jako rozeberu jo, a přepojím to přepojím to jinak tady patří kabel rovnej. Jo, tady, co jsem teda ještě udělal, tak původně to APC bylo tady, tak jsem ho jenom jako dal sem a napojil kabelem od tady, má místo od tady. Má. Je to jenom proto, že už jsem na tím trošku přemýšlel a říkal jsem, že právě, nebo říkal jsem si, že právě IC čip dám sem, takhle pěkně vedle baterky. Jo, a potom teda, co budeme potřebovat přesunout, tak bude tenhle ten, tenhle ten senzor. Jo, a tady je otázka, jestli ho dát třeba jako sem, Případně, když třeba by vám to vadilo, že byste tady měli nějaký chodníček a chodili tady tak dá se vždycky ten senzor plácnout takhle mezi ty soláry. Jo, fungovat to bude taky a myslím si, že to vypadá i trošku líp, že je to takový jako schovaný. Jo, takže místo tady téčka, který jsem tam udělal, tady dáme tady dáme téčko sem, jo, tím pádem senzor máme připojený. Tyhle ty čipy, no, tyhle logiky zatím potřebovat nebudeme, takže ty si pak strčíme do skříně. Jo, jediný co, tak je potřeba sem dát ten housing a ten je teda potřeba dát tak, aby samozřejmě elektřina byl napájený z toho APCčka a data, aby šly do té sítě vlastně s těma solárama. Jo, zároveň, co já vím, tak já už ten kód mám hotový, protože jsem tady si s tím hrál jako hodinu, než jsem začal natáčet, jo, teda na testovacím saveu, abych to tady jako hodinu neskoušel a neexperimentoval. Jo, co já vím, tak vlastně na první šroubek musíme dát ten senzor, jo, samozřejmě hodíme tam ten chip. můžeme to zrovna zapnout, ono to nebude nic dělat, protože v tom chipu nejsou žádný, žádný data, jo, žádný prostě, no, žádný kód tam není. Jo. a teď vlastně jediný co, tak zase vlezeme dovnitř, Jo, zapneme počítač. Jo, ještě teda dobře, jednu věc jsme zapomněli, abychom do toho dostali ten kód, tak v té stejné datové síti musí být i ten počítač. Jo? Takže sice jsme připojili IC čip všechno, ale nepřipojili jsme ten počítač. Jo, zase někdo by mohl jako správně namítnout, abych si udělal laptop. Jo, to bych mohl. Je to vlastně jako, no, jak už název napovídá, přenosný počítač. Jo, ve kterém vlastně, no, který většinou používám na to programování. Takhle zalezme dovnitř, než se udusíme. E, jako funguje to taky, jediný co, tak za prvé, musel bych ho vyrábět, stojí nějaký materiály, byť ne, teda úplně moc. A za druhý, ono to funguje krásně, když jste někde, kde je gravitace, to znamená, když bych byl takhle vevnitř, tak je to super, jo? když ho prostě vyhodíte ven, protože vy ho musíte položit na zem. Když ho položíte jako, řekněme, do toho vesmíru, kam někam odletí a jste bez něho, jo? takže to taky není úplně ideální v tomto prostředí. Nicméně, máme tady ten IC Housing. Jo? Když dáme edit, tak tohle je náš kód, naší filtrace. Takže co já udělám? Mám tady už připravený program, jo? ten si akorát načtu, jo? dám potvrdit a dám exportovat. Jo, a teď by ten čip měl vlastně e, měl vlastně svítit zeleně. A zase zapomněl jsem na jednu věc. Jo, když se podíváme kousek na, jo, jako lehce na ten kód, tak tady můžete vidět, že vlastně já potřebuji nějak rozlišit horní a spodní soláry. Je to proto, že ten senzor čte nějak ty úhly, a kdybych ty úhly zapisoval do všech solárů, tak jedny, například ty horní, budou v pohodě, jo, s tím, že tady jsou nějaké korekce jako na ten úhel, aby vlastně, nebo když si projdeme ten program, je to strašně jednoduchý, jo, není to nic jiného, že tady teda definuju nějaké věci, jo, zase jenom nějaké popisky, to jsme si vysvětlali minule, aby na šroubku D0, aby tam bylo popsané, že to je senzor, abych věděl, že proměna R0, R1 je horizontální, vertikální. Jo, tady tím define panel v podstatě jenom určím, Jo, když vlastně dám tady solar panel, tak on má nějaký tenhle ten prefab hash, jo, to je tady tohleto číslo minus 2045, jo, a to je vlastně tohleto číslo, a tím pádem potom, když používáte SBN, jo, jako save batch name, jo, tak vlastně mu řeknete, jo, do jakého zařízení má zapisovat. Je to to samé, jako když máte batch writer, tak tomu taky musíte říct, zapisuj do solárních panelů. Jo, takže tady je jenom tohleto, že musíte po, nejde použít, jak kdyby ten název, jo, tohle si mimochodem můžete zvolit, jak chcete, ale musíte použít i tohleto hash číslo, jo, ten prefab hash toho panelu. Mimochodem ještě jedna drobnost, můžete si všimnout, těch solárních panelů je prostě několik různých, jo, takže potom, jako jasný, jsou tady ty flat, angled, jo, flat a angled, to jsou z tohohle kitu Basic, jo? to je ten červený, co, má, co se nedá natáčet. Ty nás nezajímají, ale jsou tady prostě heavy panely, které odolávají, odolávají bouřkám, ať už je to ten heavy normál, který má jeden vstup a výstup společnej, anebo ten dual, který má vstup na elektriku a vstup na data z různých stran. Jo? A stejně tak potom ten solar panel dual a bez ničeho, Jo, my používáme tyhle ty normální, který má společný vstup a výstup. Proto používáme tenhle prefab hash. Kdybyste používali jiný panely, například ty duální, jo, tak ten, ten prefab hash je jiný jo, a tenhle kód vám nebude fungovat, jo, dokud tohle číslo nezměníte na ten panel, který konkrétně používáte. Samozřejmě šlo by to asi udělat univerzálnějc, dát tam všechny možné možnosti, ale chtěl jsem to udělat jednoduše. No nicméně, tohle teda definuje, do jakého zařízení chcem zapisovat. A abychom ty zařízení rozeznali od sebe, tak vlastně používám tady tu hash funkci, kdy vlastně ty soláry, co jsou jak kdyby nahoře, tak musíte přejmenovat na solár U, jako upper, horní, a ty, co jsou ze spodu, tak jako solár D, jakože dolní, jo, nebo jako down, nebo jak to nazvat. Jo? Potom jediný co, tak vlastně tady načtu ze senzoru horizontální úhel a uložím do proměné horizontální, načtu vertikální úhel, uložím do proměné vertikální, potom teda vezmu horizontální úhel a přičtu k němu deva, jako minus 90, jo, respektive dalo by se to napsat jako sub neboli odčítání jo, a tím pádem vlastně od horizontálního odečtu 90, jo, to je jedno, jestli. Při jestli odečtete 90 nebo přičtete minus 90, je to to samé matematicky. Jo, od vertikálního, no vertikální úhel spočítám tak, že vezmu vertikální, no vezmu 90 a odečtu od něho ten úhel, co mi hlásí ten senzor, a pak to vlastně uložím jo, do těch horních panelů, protože tohle je korekce pro ty horní panely. Jo, co teda, tak jak můžete vidět, tak to je to SBN, Jo, že prostě potřebujete ten device hash, abyste definovali, do jakého zařízení to ukládáte a potřebujete ten name hash, což je vlastně přesně tohleto. Jo, takže pokud ty panely jsem nepřejmenoval, což jsem neudělal, tak mi to fungovat nebude. Takže ještě půjdeme přejmenovat a ono to začne fungovat. Jo, potom teda co dál, tak tady je mod, což je dělení modulo. Jo, věnoval jsem se tomu v nějakému Stormworks. V podstatě je to jako celočíselné dělení a je to zbytek z toho dělení. Jo, pokud vás to zajímá víc, vygooglete si prostě dělení modulo. Jo, potom teda je tady nějaký násobení, kdy prostě akorát to vynásobím minus jedničkou a zase zapíšu to do těch spodních panelů. Je to jenom o tom, že vlastně ten úhel, tím, že ty panely jsou otočený vůči sobě nějak, tak je potřeba to prostě přeskládat, přepočítat, jo, aby to sedělo, aby ty panely se opravdu natáčely tak, jak chcete dát dohromady to, jestli máte přičítat, odečítat, kolik, co, od čeho, to je na tom nejvíc práce, to vymyslet, jo, jak to má být. Samozřejmě pokud se vám to vymýšlet nechce, chtěli byste tenhle ten kód, tak řekněte, napište do komentářů, já vám to hodím na workshop a můžete to, můžete to tam jako používat. Jo, ještě si to uložíme. Jo, takže jediný co, tak to exportujeme do toho čipu. Jo, a vlastně teď jediný co musíme, když jsme si ho takhle jako vysvětlili, tak vlastně jediný, co musíme ještě přejmenovat, ty pře, přejmenovat ty panely, jo, takže místo solar panel, tady má být solar U, jakože horní, a vidíte, že ten panel okamžitě začne něco dělat, jo, stejně tak tenhle je horní, jo, stejně tak tenhle je horní, jo, a teď, když vlastně se ty panely natočí, jo, tak vidíte, že mají prostě 100% efektivitu, protože jsou natočeny přímo proti slunci. Jo, tím pádem, jo, tenhle se ještě donatáčí, tím pádem mají jako zaokrouhleně 500 W, ono reálně ta efektivita není 100%, je 99 celých něco, jo, takže místo 500 W máme 496, 497. Jo, myslím si, že tohle už jako nemá cenu nějak řešit a je to spíš jako zaokrouhlení v té hře. Jo, druhá, druhá, věc, co, tak tyhle ty panely, je potřeba taky přejmenovat jako ty spodní. Jo, když bych je přejmenoval na ty horní, jo, tak vidíte, že oni se jako budou natáčet taky, jo, ale míří prostě, no, měli by mířit někam úplně, úplně do háje, jo, hlavně teda v momentě, kdy to slunce teda dojde, dojde tam, kam, tam, kam jako má. Jo, respektive teď to dokonce vypadá, jako, že asi výškově, jako že téhle strany dopředu, dozadu, by mířili správně, ale z tohohle pohledu by měli mířit spíš tam a oni míří tam. Jo, takže jenom tohle to je potřeba prostě s tím pracovat jo, a přejmenovat ty panely správně, aby to, aby to fungovalo. Jo, zároveň takhle vidíte, že vlastně pomocí tohodle vy můžete teoreticky zapisovat do jedné věci, jo, aniž byste, aniž byste tu věc museli mít připojenou vlastně na šroubku jo, protože jediný co mám připojený na šroubku je ten senzor jo, který je tady no a jo, teď to vypadá, že to je zase otočený nějak úplně naopak. Hmm. jsem to, jsem to zase rozbil jo, ono, je to takový, takový, no co jsem, co jsem na tom pokazil jsem měnil tohleto, že z sčítání jsem dal to, což je matematické, ale mělo být stejný. Ale jinak jsem s tím nedělal nic. No, čistě teoreticky horizontální by měl být. No, to je chyba v tom vertikálním. Ale tak já to vrátím. No, když to dáme takhle, dáme export, tak ty panely nedělají nic. No, to je jedno. Hele, já se s tím pohraju potom po, po, epizodě, jo, protože ono to... To je přesně takový to klasický, jo, že když to zkoušíte, tak vám to funguje, pak jako to chcete dát do, do epizody a sice ty horní fungují moc pěkně, ale ty spodní prostě jsou otočený na druhou stranu, což nevím proč, ale já se říkám, já se na to podívám, protože tady to jako hádání těch čísel není úplně něco, co bych tady chtěl řešit. A my tady můžeme vrátit podlahu, to jsem ani nemusel oddělávat. Tohle můžeme vrátit do skříně. a nebo to uděláme tak, že já se na to doteda podívat, až to budu mít opravený, tak budeme pokračovat. No, tak můžeme pokračovat. Jak vidíte, tak i ty spodní panely mají 100% efektivitu. Víte, co jsem na tom opravil? absolutně nic. Prostě měl jsem to dobře, jenom tím, jak jsem to spustil teď poprvé, tak ty panely se chovaly nějak divně, ale v momentě, jak to slunce prostě tady přelezlo určitý, určitý stupně, jo, tak se ty panely natočily správně a vypadá to, že budou asi, budou asi fungovat. Jo, takže jo, tady vidíte, že no, no, tady vidíte, že prostě tady postupně jako už to slunce jde pryč, takže tady ty ztrácejí efektivitu. Jo, tenhle taky má 50%, už protože ten je napevno. Jo, to je právě ten flat panel. Jo, a tyhle ty už mají zase 99% a už zase, zase generují to co, to co, chceme. Jo, takže tohle, tohle, jenom je zase detail, jo, jak si můžete zvýšit efektivitu získávání energie. Je teda potřeba použít IC chip. Jo, mimochodem já to tady můžu teď už rozebrat. Já tady můžu potřeba takový ten trojrožek. Tak, jo, protože už to mám, už to je zapsaný v tom chipu. Vypadá to, že to teda funguje. A tím pádem já můžu ten počítač tady zase pře, přehodit zpátky. Aby, aby vlastně jsme na tom mohli tradovat. Jo, no, tady vidíte zase že to chybu, ale to je. se dalo čekat. Tak jo, Takhle to bylo původně zapojený. Můžeme tady vrátit odlahu. Já vám na to ještě rozsvítím můžeme vyměnit desku za komunikaci. Zapneme anténu a co tady máme? built-in, výborně. Těm myslím si, že nic prodat nechci ani tak. Takže, no, takže tohle necháme. Já se půjdu klasicky najíst a napít, protože to po mně hra chce. Dojíme teda bramboru. Trhneme si další bramboru. Podíme do mikrovlnky. Vilku teda počkáme. A tak tady čekáme tak nějak na všechno. Čup, jo, máme další bramboru, jsme na jezení. Napijeme se. A můžeme jít dělat něco dalšího. E, co mě ještě napadlo, nebo takhle, co jsem ještě jako dělal, takže vlastně jsem se vrátil trošku k té raketě a my víme, že ta raketa vlastně spotřebovává volatály v poměru 70-30 k kyslíku. Já jsem to přepočítal, protože mě zajímalo, jaký poměr nádrž je ideální jo? a zjistil jsem, že když budeme mít tři nádrže volatilů a jeden kyslíku, takže to bude nejblíž tomu poměru 7-3, když já počítám, že to 7-3 znamená spotřeba v molech, Jo. Ono vždycky jsme mohli vidět, že když ta raketa někam letěla jo, a když se vracela, tak no, naposledy, když se vracela, skoro jí došly volatile, ale kyslíku měla hodně. Jo. Takže ještě uděláme jednu věc. A to, že přidáme jednu nádrž. Jo, což. Tady je ten Rocket Liquid Tank, Copper Steel. A měď. Jo, takže uděláme ještě tohleto, tohleto, řekněme vylepšení, že teda přidáme jednu malou nádrž na volatily. Tím teda kapacita naší rakety bude 750 litrů, což fakt nevím, kde jako, nebo za jak dlouho teda skapalníme, ale no hlavně kde to vezmeme. Ale podstatný je, ještě teda trubky budeme potřebovat, podstatný pro nás je, že vlastně teď jo, bychom čistě teoreticky měli být schopni s tou raketou doletět na místo, kde se dá natěžit volatily v ledu. Jo, takže čistě teoreticky můžeme mít volatily, které budou mít aspoň 0 stupňů, takže nebudeme muset chladit 400 stupňů jenom tak. Jo, samozřejmě je trošku problém, protože tady toho místa no, moc jako není. Takže tohle celý vlastně budeme muset předělat. Jo, a čeho se jako bojím asi jako nejvíc, tak je to, že vlastně budu muset posunout baterku, jo, protože, no, protože tady prostě jako nevychází. Respektive já si rozeberu rozeberu i tohleto. Možná teda i tu špičku, když už jsem v tom rozebírání, jak to máme rozebraný celý. Jo, protože jde o to, že v momentě, tu baterku rozeberete a postavíte znova, tak se vám vybije, jo, respektive jako ztratí ten náboj, který měla. Jo, a to je prostě jako zase budeme nabíjet, když energie máme dost, když vy potom vypneme, vypneme, jak se jmenuje, no, vypneme to skapalňování, jo, tak ono té energie, energie budeme mít asi dost a mělo by to být v pohodě. Jo, samozřejmě tohle všechno potřebujeme taky jako do -rozebrat, protože to potřebujeme někam posunout. Ale to jsou už ty menší problémy, no. Tak a to je hendril, hand handrill. Naštěstí se to aspoň rozebírá stejnýma věcma. Jo, takže tohle máme, tohle máme uh, posunutý tohleto. Tady tohle asi tady zůstane, nemusím předělávat celou věž. Jo, jediný co tak já a použiju, nebo takhle. Uh, no, nebo možná to budu muset předělat, posunout jedna nahoru, takže trošku nepříjemný. Navíc tohle už asi. No, to je přesně takový to, když začnete něco měnit, co do té doby fungovalo. Ale tak. No, jako, umbilical, umbilical půjde sem, to je v pohodě. Tady potom potřebujeme posunout jenom kabel a ty čůty oddělat, ale to uděláme pak. Tím pádem tenhle umbilical potřebujeme někam posunout. Já ho zatím dám dočasně sem. Jo, vlastně tenhle ten, ten tlustý kabel. Dáme takhle ze spodu. Jo, protože zase myslím si, že ono to nejde napojit napřímo. Jo, a tenhle ten power, když tam použijeme ten úhlovej, tak ho vlastně dáme sem a tu baterku posuneme pod to. Jo, tím pádem tady se mi udělá místo a tady prostředkem potom povedou kabely. No, jo, zase baterku, baterku musíme rozdělat. Wire cuttery. Poslední je hand drill zase. Jo, takže baterka se vlastně přesune, přesune sem. Jo, kdy potřebujeme takhle otočit. Jo, a zase zpátky, zpátky dokonstruovat. A tady byl myslím šroubovák, jo. jo. takže máme zpátky baterku, akorát teď jsme přišli o všechno napětí, co jsme v ní měli, no. Všechno nabití. Jo, tady teda z baterky výjdeme, vídeme takhle, a takhle středem. Čistě teoreticky tady budeme mít místo, jo, protože tu nádrž, nedá mi tam, protože mi tady zavazí ten port. Já jsem mi chtěl dát jako sem. No možná to uděláme, no neuděláme. Už jsem říkal, že v té raketě je celkem málo místa. Jo, nechci hlavně tyhle nádře rozdělávat, protože bych přišel o všechno, co, co v nich je. je tohle je, i když počká, on to půjde, protože my můžeme, my můžeme křížit kabely a trubky. Jo, naštěstí teda. Takže my uděláme tohle. Jo, tím pádem tady neuděláme, protože tady máme zase tu kyslíkovou nádrž. Kurňa. I když počkáme, my to můžeme překřížit. Křížit přece jenom tady. Jo, takže takhle to vyjde. Jo, kdy tu nádrž teda nakonec dáme sem, byť jsem to úplně neplánoval takhle, ale tady to aspoň vyjde. Takže máme vlastně čtyři nádrže, toho tři budou na kyslík a jedna bude, jedna, ne, ne, tři budou na volatily a jedna bude na kyslík. Tak. Jo, teď zase budeme potřebovat káblovat. Mimochodem, když jsme to takhle, tady, když tady máme místo, jo, tady, jo, protože takhle, takhle můžeme dát T, Tak. Jedno jo, teď tady potřebujeme dát křižovatku, protože potřebujeme napojit data od té baterky, tak tady a tady můžeme dát ten datalink a tu avioniku. To nakonec, nakonec výjde. No, je asi jedno, jak to bude, protože stejně to ovládáme vzdáleně. Tak tuhle avioniku. No, teď si zase nepamatuju. Avionika byly kabely, pak byly tak byl něco, myslím si, že asi šroubovák. Jo, ono na, na, většinou, většinou, neříkám, že vždycky, ale většinou je to aspoň tak, že když to je něco stejného, jako třeba, já nevím, elektronik party, jo, ty elektronické součástky, takže se to aspoň většinou dělá stejně šroubovákem. Jo, stejně tak, když jsou to nějaký jako tady jako pláty, tak se to svařuje překvapivě teda svářečkou, jo, čím taky jiným. Jo, a tak dál, no. jo, Tady samozřejmě potřebuji napojit i ty nádrže, ať, ať teda můžeme číst data z nádrží, ať ta raketa ví, kolik má paliva. Jo, takže teď zase bude kříž tady. A nebo tady teoreticky, teoreticky, když nepoužijeme tenhle kříž ale použijeme tohleto divný jako zahnutí. Když tady dáme zatáčku, tak jsme vlastně přestavili ten spodek, ani jsme museli teda hrábnout do toho vrchu. Jo, tady jediný co, tak tohle, tohle budeme muset předělat, ale předěláme to asi jednoduše, jo, protože když tuhle tu čůtu vlastně otočíme, uděláme z ní rožek, Jo, a ten umbilikal zase uděláme rohovej. Jo, ty rohový jsou rozhodně za mě teda jako praktičtější. Jo, tak ho vlastně posuneme jenom takhle o to jedno patro. Jo, jenom teda chybí nám tady ta věž. Jo, takže já možná co udělám, tak já uberu, uberu věž ze spodu a přesunu ji nahoru. Byť to vypadá velmi divně, že takhle jako levituje, ale... Potom, potom tu věž dotisknu, jo? to je jako otázka nějaké ocely. Jo? A tím pádem umbilikál na věci bude i tady. Jo? Takže máme, máme vlastně věž doladěnou. Jo? A teda tím pádem úplně poslední, co potřebujeme, tu raketu znova svařit. Možná teda udělám ještě jednu věc, jo? protože já mám ty nádrže, mám takový pocit přejmenovaný. Jo, jinak Ctrl C si to můžete klidně skopírovat. Jo, a tím pádem tohle je Volatile 3. Jo, tohle je teda nádržky slík, tady je Downlink, avionika. Jo, Takhle můžete dokonce přejmenovat celou tu raketu. Jo, aby to nebyla jenom čistě raketa, číslo, něco. Ale když by se tomu chtěli dát nějaký vznostný název, já nevím, Saturn 5, Mercury, nebo něco takového. Když Mercury asi byly spíš mise než rakety třeba rakety Redstone jo, nebo něco takového, tak vlastně jako můžete, jo, můžete si to takhle, takhle přejmenovat. Tak jo, co jsem teda tady chtěl? Celý tohle to posunout o jedno nahoru, respektive nejdřív si říkám vzít si, vzít si hasák, Jo, plus samozřejmě tohle nejde hasákem. Tohle zase musíte rozebírat tadyhle vrtačkou. Už to mám zase bordel tady v nářadí. Jo a vlastně tohle no, jak to bylo. Kam to chceme vyhazovat? Sem dolů. To by asi šlo. Jo, takže sem akorát outlet. A budeme to házet sem dolů. ono Než se to někam odpinkne, tak se tam toho třeba i vleze celkem dost. Jo, zase potřebujeme ty kabely trošku jenom doladit. To znamená tohle. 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 Jo a tady, protože to nechci připojit k tomu, ale chci ho připojit k tomu trafu. Tak tady jediný co, tak to prostě jde takhle o jedna kolem. Jo. potom co by šlo určitě udělat. Jo, a možná na... No, Nejsem si jistý, že na to jako chci úplně plítvat, plítvat suroviny, ale co jde udělat, že vy vlastně tady někam dáte velkou baterku, jakou máme tamhle, připojíte ji na to trafo, tomu trafu řeknete, hele, nabíjej tu baterku rychlostní, já nevím, 500 W, 100 W, kolik máte prostě navíc. Jo, a ona se nabije a potom v momentě, kdy vlastně raketa doletí a vy ji připojíte, tak tady už máte tlustý kabel a tím tlustým kabelem prostě víceméně vycucnete z té baterky, co můžete a velice rychle tu raketu dokážete nabít. Jo. Jediný co, tak prostě, když ta raketa bude dostatečně rychle pendlovat, tak se nebude stíhat nabíjet ta baterka a stejně jako dojedete na to, že jako když to budete nabíjet 100 W, takže stejně třeba jako to nebude stíhat. Jo, ale ve výsledku to tak můžete, můžete udělat. Jo, mimochodem, tím, že jsme tady si hráli ještě s tím, tak někde tady, a někde tady, ještě to potřebujeme nastavit, jo, tady ty batch, ty jsou nastavený, takže jeden je tady, a už vidíte, že už je tady to celkem dost. takže jeden bude čutový a jeden bude jeden bude power a je to vždycky proměna open. Jo, ať nám funguje ta páka, takže teď by to mělo být i nastavený, že se to bude ovládat tou pákou. No a já si půjdu dotisknout akorát tady tu věž jo, a příště asi teda doděláme tady tu klimatizaci. No já, já, fakt nevím, no. Ono, jestli jako 8 nebo 15, je to velký rozdíl. Na druhou stranu ono by pomohlo, kdyby těch chladičů bylo prostě taky ještě víc. Jo? No, jako přemýšlím, jak to vlastně jako vyřešit. Jakože, no nevím, no. Ideální by bylo asi mít tohodle víc, jo, ale no, a dělat to paralelně, třeba ve třech, ve čtyřech zároveň. Jenže to bychom potřebovali samozřejmě na každý potom 10 chladičů ideálně, abychom tu teplotu srazili. Protože jsme vždycky limitováni, u téhleté varianty jsme prostě limitováni tím, jo, co dokážou vyzářit ty radiátory. Jo. Takže to asi necháme tak. Mimochodem přemýšlel jsem taky třeba nad tím, že si udělám větší landing pad. Jo. Pak jsem narazil na to, že tady mi zavazí nádrž, kterou rozhodně rozdělávat nebudu, jo, protože bych přišel o všechno, co v ní je, což je těch 12 000 molů volatilu. a když bych teda řekl, že ji nechci rozšiřovat sem a na druhou stranu, tak tady mi zavazí okno. To by samozřejmě šlo vyřešit, takže bych dal okno zevnitř. takže no, možná, možná, když budu mít materiály, tak udělám 5x5 landing pad. Čistě teoreticky bychom mohli jako chytnout i třeba velkého no, jako středního obchodníka. <laughs> takže, takže tak, no, to jsou, to jsou takové jako plány, u kterých si nejsem jistý, jestli je budu nebo nebudu realizovat. Na druhou stranu, jako tu klimatizaci tam možná dám, jo, ono to přece jenom trošku zrychlí. E, zapojení klimatizace a nějaký chladící okruh. Nejsem si jistý, jestli vás to zajímá nebo ne, ale tak je to pro mě content, takže možná to bude první část příštího videa. Takže pro tenhle díl zatím všechno. Vy se mějte, užívejte si života a u dalšího videa nazdar.